Projekt Rubikon je unikátní v tom, že využívá zájmu mladé generace o počítače, počítačovou komunikaci, o elektronickou komunikaci a současně propojuje tento zájem s tématy etickými, mravními. A první aplikace na těch pilotních školách ukázaly, že je velmi životaschopný a že má i v budoucnu velkou perspektivu při svém rozšíření do dalších škol a do dalších oblastí. Několik desetiletí se v našem školství rozvíjely téměř všechny typy inteligence. Bohužel se ale zapomínalo na inteligenci sociální. Systém Rubikon svým prosociálním zaměřením nabízí škole zcela novou pomůcku, přispívající k posilování tohoto typu inteligence. Díky Rubikonu se u nás v 7. třídách, které hrály tuto hru, výrazně zlepšilo chování a projevilo se to ve zmenšení kázeňských přestupků. Systém využívá zájmu dětí o počítače a moderní komunikační technologie. Rubikon unikátním způsobem propojuje prostředí virtuální reality a reálné školní prostředí. Myslím si, že jsme se tam hodně naučili spolupracovat, protože když jsme měli rozdělený ty pytle, tak jsme se museli domluvit, aby každý něco měl, aby jsme přežili. Během pilotního nasazení se prokázalo, že pozitivně ovlivňuje chování dětí a také jejich motivaci ke školní výuce. Umožňuje žákům prožít ve virtuální realitě řadu životních situací společně se svým učitelem a spolužáky. Důsledky svých rozhodnutí vidí žáci v reálném čase a mohou si odnést ponaučení pro celý život. Je lepší, pokud žáci udělají chybné rozhodnutí ve virtuálním životě, než v životě skutečném. Zároveň velmi nenásilnou a přirozenou cestou žáci pochopí fungování společnosti, získají základy finanční gramotnosti, naučí se v kolektivu jednat a rozhodovat o společných věcech. Při těchto situacích řeší s pomocí svého učitele i mnohé etické otázky. Rubikon není počítačová hra ani výukový program. Je to pouze pomůcka pro učitele. Rubikon jsem hrála v loňském roce se svými žáky, dnešními osmáky. Měla jsem radost a i oni z toho, že jsou první třídou, pilotní třídou na pilotní škole, která se mohla zapojit do Rubikonu a svými náměty obohatit celou hru, celý projekt. Rubikon jsem vyučovala u žáků 7. ročníků. Opakovaně jsem si díky Rubikonu uvědomila, jak moc důležitá je pozitivní motivace při výuce. Musím říct, že Rubikon mě vedl k tomu, že jsem se více zamýšlela nad kladnými stránkami dětí. My jsme na naší škole zařadili Rubikon do 7. třídy, protože v tomhle věku se děti těžko motivují k učení. Takže jsme o to očekávali zlepšení motivace žáků, což se potvrdilo, ale pro mě osobně největší přínos Rubikonu byl v tom, že se zlepšily vztahy ve třídě. Nejzajímavější části byly, když proběhly nějaké scénáře, ať už potopa nebo i výběr názvu obce, takže to byly takové zajímavé diskuze. A asi opravdu nejvzrušivější pro ně byla ta potopa, když riskovali to, že se jim zničí jejich domeček a všechny jejich nastřádaný majetek. Na začátku druhého pololetí vás pozveme na informační seminář. Zde vás seznámíme s základní myšlenkou projektu. V následném období i s námi vedení školy může konzultovat důležité organizační a jiné záležitosti. Pokud se rozhodnete Rubikon na vaší škole používat, začátkem nového školního roku představíme základní myšlenky a princip použití Rubikonu vašemu pedagogickému sboru. Ti rytíři Rubikonu by se měli stát opravdu pozitivními vzory chování pro své spolužáky. Řídící učitelé Rubikonu z vaší školy se během září zúčastní intenzivního dvoudenního kurzu. Zde se seznámí s metodikou, technickým ovládáním administrace a dalšími úkony důležitými pro řízení systému Rubikon. Po technické instalaci a napojení Rubikonu na evidenční systémy vaší školy, bakaláři a podobně, bude u vás projekt spuštěn začátkem října. Během nasazení Rubikonu do výuky
hodnotí učitelé chování žáků a ty nejlepší povyšují do rytířského stavu. Žáci, kteří si udrží titul Rytíř Rubikonu, obdrží na slavnostním ceremoniálu stříbrný prsten Rytíře Rubikonu. Tito žáci se stávají pozitivními vzory pro své spolužáky. Jsme rytíři Rubikonu! Pokud jste si alespoň na jednu otázku odpověděli kladně, tak další informace najdete na www.projekt-rubikon.eu. Pokud nyní věnujeme více pozornosti výchově nové generace, možná jednou svět bude lepší. Rubikon potvrzuje, že nejlepší škola je život.